Bohemia Motion Pictures uvádí. Nejprve jsem jí viděl jen jako odraz ve vodě, v zrcadle. Amélie? Ano. Amélie stroj říčí. Jedna současná. Amélie! A druhá minulá. Takže se mi to nezdá. On si pro ně přijde. Město srovná se zemí. Jenom já můžu Alazara porazit. Jenže mocí, která ti nepatří. A co když právě patří? Amélie, jsem v pořádku. Oni ne. Musela bys umět čas úplně zastavit. Nebo... ovrátit. Buďte patrná. Zůstaň tady. Počkej, kam jdeš? Myslím, že ten tác to sám nezvládne. Měníš se, Amélie. Ta moc křiví tvoji duši. Někdy je třeba se své moci vzdát. Někdy je třeba někdy použít. Když mi to s těma runama nepůjde. Dokážeš to. Teď je to jenom na tobě. To bude zase cesta.